Takže ahoj dámy a pánové, já vás tady dneska opět všechny zdravím a srdečně vás vítám na našem kanále moravacars.cz. Kdo z vás ještě nemáte odběr, tak to prosím vás udělejte. Dneska vám začíná jedno z takových těch speciálních videí. Máme tady srovnávačku dvou relativně stejných aut. Máme tady trojkovou Škodu Fabii v provedení kombi a máme tady sedmou generaci Volkswagena Golf. Oba dva jsou to turbomotory, jsou to takové ty malorážky. Zde máme 1.2, 66 kW a zde máme oblíbenou 1.4 TSIčko 103. To znamená, tady máme 100 koní a tady máme 140 koní. Co se týče váhy, tak Golf trošku narostl, je trošku chlapáčnější, ačkoliv se jedná o provedení hatchback a není to provedení kombi. Jak by se mohlo zdát, že by ta Fabia, co se týče kombíku, mohla být teda těžší. Co se týče ekonomiky provozu. Ekonomika provozu je, prosím vás, jedna z takových těch věcí, která vás hrozně moc zajímá, když kupujete nové auto, eventuálně ojetinu. Co se týče tady těchto těch malých 1.2 a 1.4 TSIček, tak se opravdu bát nemáte. Co se týče kombinované, tak kombinovaná ve Fabii je 4,7 litrů spálených pohonných hmot na 100 km a tady máme 5,2. Dneska se tomu podíváme v takovém trošku krátkodobém testu na 100 ujetých kilometrů na zoubek a zjistíme teda, jestli je to opravdu pravda. Pokud si chcete s námi zasoutěžit a zahrát o naše klíčenky firemní, mohu ukázat do videa, tak napište teďka okamžitě do komentu pod video, teď okamžitě, jakou ekonomiku provozu po těch 100 kilometrech v reálu tyto auta budou mít. Jestli opravdu tady bude stále 4,7 a tady bude 5,2. Upozorňuji, že dnešní test budeme dneska jezdit po kopcích, horách a tak dál. To znamená, že ti rozumnější z vás určitě pochopí, že se ta ekonomika provozu tak trochu zvedne. A nás teda zajímá oproti těm reálným hodnotám, které jsou uvedené v technickém průkazu, o kolik. Podle se posaďte, právě vám začívá výborná srovnávačka. Takže ještě jednou pro ten úplný začátek. Zde máme Škodu Fabii modelový ročník 2015. Jedná se o 1.2 TSIčko o výkonu 66 kW. Jak jsem teda zmínil, váha někde okolo 1140 kg. Ovšem, tady bude mít tak trošku problém, protože oproti Golfu té sedmé generace zdáme pouze 5 rychlostních stupňů. Tak pojďme se s tím poprat. Zde máme tedy Volkswagena Golfa sedmé generace, taky modelový ročník 2015, to znamená, mohlo by se zdát, že ty auta jsou v podstatě totožné. Ovšem, tady máme trošku silnější foukanou variantu o výkonu úctihodných 140 koní. Ovšem, je tady to jedno velké plus, jak jsem zmínil to malé mínus u té Fabie, tady máme o jeden rychlostní stupeň navíc, takže jdeme na to. Tak abychom tedy měli dneska tady z tohoto testu nějaké reálné hmatatelné výsledky, tak pojďme si teda z obou vozů, jak tady z té Škodovky, tak z toho sedmičkového Golfa, takzvaně smazat Tripmaster do nuly a zkusíme si najet těch obligátních 100 ujetých kilometrů a potom rozhodneme. Takže jak vidíte, u Škodovky startujeme na 6,2 litrech spáleného naturálu 95 na 100 km. Teď si to vyresetujeme a uvidíme po testu. To se dělá naprosto jednoduchým způsobem a podržíte si tady tenhle ten set, zmáčkujeme si Tripmaster, máme nulu a můžeme začít dneska testovat. Tak, startovací údaj na Volkswagenu Golf je o něco horší než té Fabii, 8,4, takže rozdíl asi 2 litrů, ale po tom restartu uvidíme, kdo na tom bude lépe. Tak to se neprovedeme na našem Volkswagenu Golf, trip 0,0 a zkusíme si najít v podstatě ty kilometry, které bychom měli, jak u té Fabie, tak u toho Golfu. Dnešní test právě začíná. Co se týče ekonomiky toho provozu, tak já si myslím, že teda na tom bude asi lépe po těch 100 ujetých kilometrech ta trojková Fabia, ale možná se pletu a začínáme taky ještě po resetu palubáku. V podstatě tady máte dvě možnosti od natankování nebo od dnešního startu a teďka nám to bude pomalinku padat a já jsem si tam dal reset od startu. Máme tady najetých necelý 1 km a pohodně se posaďte, bavte se. Máte takové bonusové video. Obě dvě auta jsou na tom, co se týče té váhy, relativně stejně. Tam, kde v podstatě té Fabii chybí 140 kg, tak ty já velice rád doplním potom, protože ty auta si budeme měnit tady takhle na té testovací jízdě. Jednou pojedu já s Fabii, jednou pojedu já s Golfem a myslím si, že máte se dneska na co těšit.
Co se týče silnice nebo v podstatě různorodosti toho terénu, tak dneska to bude opravdu zajímavé, protože pojedeme jak rychle, tak pojedeme ekonomicky, pojedeme jak po dálnicích, tak pojedeme po horských úsecích, no a tak se taktéž jak nastíme několik měst. Takže to bude zajímavá srovnávačka. Tak každý správný test se neobejde bez nějaké pravidelné denní porce dobré kávy, takže pojďme se teda společně tady ještě to zkombinovat tím, že se zastavíme a budeme to startovat několikrát, takže dáme si na první čerpací stanici nějakou dobrou kávu a zase motor zastavíme, teďka nás zrovna jede jeden delikomat. Po 10 kilometrech, což je absolutně nevypovídající hodnota, mám takové špatné zprávy. Golf jede za 6,7, což je jako sice jako absolutně jako nevypovídající hodnota na těch 10 km a čeká nás ještě 90 a pokud to takhle bude pokračovat dál, tak to vypadá, že vítězem teda bude modrá trojková Fabia. Ta má 5,5, takže vidíte, že rozdíl už na těch pitomých 10 km je prostě litra čtvrt paliva, což je prostě 50 korun. Tak pokračujeme dál. Jak jsem teda zmínil teďka tady v tom vstupu, tak Golf má po těch 10 kilometrech asi nějakých 6,7 litrů a Fabia má nějakých 5,5. Kdyby to takhle pokračovalo dál, tak asi víme, kdo bude dnešním vítězem. Já stále tak trochu doufám, že ten Golf se nenechá takzvaně zahambit a ukáže tu ekonomiku aspoň teda trošku v lepším světle, protože já jsem zastáncem dlouhodobě, že opravdu ty 1.4 jsou výborný motory a že si jich opravdu bát nemusíte. No, uvidíme na konci testu, no, zbývá nám ještě dneska 90 km a snad to proběhne všechno OK a budete z toho mít nějaký dobrý zážitek, jako máme už my teď, když můžeme cokoliv otestovat, projet, vyzkoušet, odvést a tak dále. A to je poskakování po městě, tam každopádně ta ručička toho ekonoměru se nám ukáže trošku jinak, zhruba asi o toho půl litru minimálně nám to teďka vyskočí, než tady projedeme tady ten 10-kilometrový úsek. A potom pokračujeme teda dál a směrem zase po rychlostní komunikaci po jedničkách a pak nám tam budou dokonce následovat i nějaký kopce. Za chvíličku zastavíme někde, dopijeme si kafe a ukážeme vám nějaký výsledek průběžnej po nějakých 25 kilometrech. Tak chlapci a děvčata, dámy a pánové a vy všichni v podstatě vojnou povinní v minulosti, protože dneska už to uzákoněné bohužel není sakra, já jsem si to všechno odsral. Vítám vás na Kozlov kasárna, což je v podstatě kasárna bývalé taky posádky tady na Kozlově. Je to teda směr Olomouc-Odry. Je tady obrovský kopec, no a ten obrovský kopec nám dal tak trošku zabrat. Tak Fabča jela o nějaký 0,4 nebo 0,5 litru nahoru. Tohleto se zvedla ekonomika provozu nějakých 0,6-0,7. Že ten kopec byl fakt jako, je fakt obrovský. A v zimním období tady jezdit je opravdu takzvaně o hubu. Ale ovšem, dneska se už nemusíme stále bavit o tom, nebo tady v tomto videu koncepčně o tom, kolik to žere. Ono to je asi tak asi 100% jedno, protože s těma vašima malýma kilometrážema to ani nepoznáte. Pokud byste najezdili to, co najezdím já, 10 až 12 000 km měsíčně, tak potom by vás to možná mohlo zajímat, že prostě ta Fabia bude 100% o litr na tom lépe, než tady tenhle ten sedmičkový Golf. Teďka pauza. Já jsem si svědělo v nose, vole. Drž to, dobrý? Pojďme se taky trošku pobavit o tom komfortu, o tom jízdním komfortu, o tom stylu té jízdy, o tom bezpečí, o tom pocitu v tom interiéru, o tom pocitu toho hodnotnějšího auta. A ten 100% máte tady v tomto sedmičkovém Golfu. Nechci tu naši trojkovou Fabii nějak hanit, ale prostě toto je kategorie někde úplně opravdu jinde. Jak zadní nápravou, jak motorizací, jak v interiéru těma plastama, tím zpracováním, tou vší výbavou, jasně, to se můžete nakonfigurovat, upravit a tak dál, ale aktuálně teďka tady v tom testu prostě je tady tahleta Fabia, která 100% špatná není, tak je oproti tady tomu Golfu jako taková jeho prostě chudší segra, taková prostě
40-kilová anorektička. Ono, toto je správný 90-kilový cvalík, který opravdu jede, drží prostě, je stabilní, nic tam nevrže, nic tam v tom nemlátí a tak dál. Je to fakt das auto, jo. Každopádně nechci hanit trojkovou Fabii, nechci prostě, abyste vy neposílali objednávky na trojkové Fabie a posílali najednou na Golfy. Tady to není prostě účelem tady téhleté hry. Aktuálně ovšem se prostě tady cítím bezpečnějc a honosnějc. Takže opouštíme Kozlov a jedeme teda směr na Odry. Jak vidíte, 7,4 aktuálně. Teďka tady bude tak trošku nemilá cesta, je to tady bývalá tanková cesta, protože tady opravdu jezdily tanky a tady na té levé straně je vojenský prostor Líbavá. Všude vidíte cedule, je tady všude zákaz vstupu do toho lesa. Když se tady projedete na motorce nebo na krosce nebo na čtyřkolce, tak okamžitě po vás MPC vyjedou, jo, military police, takže na to si dávejte bacha, když jste někdy byli. A to je taková ukázka zase z cest. No a pokračujeme dál, 7,4, máme necelých 40 km na letích, takže nám zbývá ještě 64 a jsme v cíli. Takže abych dokončil tu myšlenku z toho minulého vstupu. Škoda Fabia rozhodně špatný auto není. Aby někoho napadlo, že bych tady v tomto vstupu nebo v tom minulém vstupu to auto nějakým způsobem hanil nebo ho dehonestoval oproti Golfu. Ovšem, já už po těch letech zkušeností vím, že prostě když se můžeš svést v lepším autě, v hodnotnějším autě, tak proč bys to neudělal? Rozdíl mezi nákupní hodnotou nebo v podstatě prodejní hodnotou v rámci projektu auto na objednávku, jelikož asi víte, že jste na webu moravacars.cz nebo na našem YouTube kanále, který podporuje tady ten nákup a prodej osobních motorových vozidel, tak rozdíl mezi tady tímto Golfem a tou Fabii vzadu byl nějakých 50 tisíc korun. Teď si možná povíte, jo, 50 tisíc, to je hrozně moc. Jenomže, když se takzvaně kousnete do zadku, tak těch 50 tisíc opravdu se vám vyplatí v rámci nějaké dlouhodobé investice. Protože budete mít oproti tomu multifunkční volant, lepší posed, lepší podvozek, auto v podstatě silnější, rychlejší, stabilnější, těžší o nějakých 140 kg, s lepší výbavou, lepšíma jízdníma asistentama. A to si myslím, že to by pro vás mělo být směrodatný a nehledět na to, že tam je rozdíl nějakých 50 tisíc korun. To je dneska opravdu zanedbatelná částka. Tady za mnou je v podstatě Škodovka a Volkswagen. Obě dvě auta jsou z našeho programu auto na objednávku, to znamená, jsou to v podstatě zákaznícky auta. A teďka máme ještě poslední chvilku, než ty auta vydáme, nachystáme. To jsme to v podstatě projeli a udali si takový krátkej zátěžový test na těch 100 km, abychom věděli, zda tam prostě je všecko OK, co se týče mazání, co se týče chlazení, co se týče podvozku, brzdového systému, elektroinstalace, stěračů a všeho. Proto dneska vznikl tady tenhle test. To znamená, kdo z vás budete chtít taky takové auto, tak máte možnost na stránkách www.moravacars.cz si takový auto naklikat, nějakou konfiguraci, napsat mi vlastně, co po nás chcete a je vcelku možné, že v dalším videu v podstatě to auto může být klidně to vaše. Zbývá nám ještě nějakých posledních 24 km z naší dnešní testovací 100 km dráhy. Já doufám, že se vám tady tohleto video líbilo, možná to pro někoho bylo nudné, možná to bylo pro někoho absolutní nesmysl, ale zase možná jsme poutírali oči těm všem z vás, kteří ještě uvažujete mezi teda 1.2 TSIčkem nebo 1.4 TSIčkem, mezi v podstatě tady těma dvěma rozdílnýma autama, ačkoliv se to může zdát, že to je v podstatě stejný, ale ten rozdíl je tam opravdu diametrální, co se týče kvality a co se týče zpracování a co se týče pohodlí pro tu posádku. Asi možná víte, o kterém autě se teďka bavím a které auto možná vyzdvihuji. A za chvilku si tam dáme nějaký úplně závěrečnou scénu, nějaké rezumé, kde zhodnotíme plusy a zápory. A to si myslím, že asi není nutno, teda omlouvám se, nebudem hodnotit nic, akorát povíme si teda, které auto na tom dneska bylo, co se týče ekonomiky, lépe, což taky už možná teďka víte. No a taková ta klasická rozlučka s tím, že vám poděkuju za odběry, za palce, za to, že sdílíte nějaké naše videa, za to, že komentujete, že vás to prostě baví a že prostě ten náš kanál teďka nějak roste. Bavte se všichni krásně a užívejte si teďka následující víkend.
já se tady s váma teda srdečně loučím. Máme tady konec videa, děkuji moc krátčím za dokoukání, až jsem na úplný závěr. U tady té srovnávačky dvou relativně stejných aut, jedna čtyřky TSIčka, jedna dvojky TSIčka. Co povědět úplně na závěr, co se týče té ekonomiky provozu, kterou jsem v podstatě zmiňoval hnedka v prvopočátku toho videa a jehož cíl bylo tady tohleto video, tak se výrobce takzvaně nesekl, protože v rámci kombinované jsme se dostali u tady tohoto Volkswagena Golf na 6,1, no a vítězem dnešního testu v rámci ekonomiky provozu je Škodovka. S tím se počítalo. Auto je lehčí, má to v podstatě menší výkon a tady tohleto auto má teda ještě možná takový trošku problém, protože to má pouze 5 kvalt, tady tohleto má 6 kvalt. To znamená, že kdyby tady tahleta Fabča měla 6 rychlostních stupňů, to znamená o 1 rychlostní stupeň víc, tak by se dostala možná ještě míň, ale prostě 5,5, jasný vítěz. Dívejte, moc krát vám děkujeme za veškerou podporu tady těch videí, pokud se vám to prostě bude líbit a pokud to prostě vypalcujete, vyhypujete to zase úplně nahoru, tak možná natočíme nějaký další srovnávací test. Co bychom si s kolegou vzali? S kolegou bychom si teda rozhodně vzali Volkswagena Golfa, protože je to prostě pro nás takový víc šoferský auto, větší výkon, lepší podvozek, líp se v tom sedí a tak dál, ale Škodovka má svoje opodstatnění v České republice v rámci servisu, náhradních dílů, dostupnosti a všeho možného, taktéž je tam nižší nákupní hodnota, takže je to takové srovnání spíše 60 na 40, což si myslím, že v rámci Škodovky není špatné číslo. Mějte se krásně, děkuji za dokoukání a kdo z vás ještě nemáte odběr našeho kanálu, tak to určitě udělejte. Ahoj!